A zde lidi, tady zase Alešák, nový video. My dneska vyrážíme na Karlův Hrádek, to je zřícenina hradu u Purkarce. Jmenovalo se to Karl's House, založil to Karel IV. No, teď jsem se podrbal na uchu, takže asi znova, o to využívání navigace, takže znova. Zde lidi, tady zase Alešák, nový video. My dneska... křižovatce se stopnou. Drž hubu! Navigace blbá! Zde lidi, tady zase Alešák, nový video. My dneska vyrážíme na zříceninu Karlův Hrádek u Purkarce. Tak pojďte s náma. Po cestě vidíme hlubokou. Vidíte hlubokou? Já doufám, že jo. Nevím úplně, kde jsme, ale vidíme hlubokou. Tamhle v dáli, jestli vidíte ten kouř, kamarádi, tak to je Temelín. To je náš monument tady v Jihočeském kraji. Nic většího tady není, věřte mi. Ta navigace mi do toho furt žvaní. Tak jsme přijeli do Purkarce. A musíme někde najít ten hrádek asi, nebo nějaký to místo, parkoviště, nebo něco. Ještě jsme nenašli ani jeden označník, nebo nějakou šeduli, která by nám ukázala kudy na Karlův Hrádek. Zase ta navigace, no, tak já nevím vlastně, já ji asi rozšlapu. Týna do Tavonic. Tady kam? Doprava, no? Tak jedeme tudy. Odbočte doprava. Nám to říkala, odbočte doprava. Takže odbočujeme kam a ta tam jako je slepá. Za 1,5 kilometru připravte se zaparkovat. Z tohoto místa musíte do cíle dojít pěšky. Tak, jdeme zaparkovat a musíme do cíle dojít pěšky, nám říkala paní z navigace. Tak jí budeme věřit, no, to se dá dělat, že? A i tudy jedeme takovouhle stezkou. Tudy se smí? Smí se tam vůbec, miláčku? No, a jak se tady lidi vyhejbají? No asi blbě. Štěstí to budeme mít natočený na kameře, takže uvidíme. Uvidíme, kamarádi, jak to dopadne. Uvidíme, jak to dopadne. Nesmíme se bát a nesmíme se vzdávat. Tady asi zaparkovat, to vám bude lidí. Tak tady je krásné místo. Takže tady zaparkujeme za ukrajinským Meganem a jdeme tam. Tak jdeme, no. Dorazili jsme na parkoviště. Tady někde Karlův Hrádek, stezka. Tady je takovýhle tabule krásná. Poněšice. Stanoviště 12. Tak jdeme. Tady je nějaký rybník, to bude asi... Co to bude? Purkarec. Maminko, Purkarec, to je rybník Purkarec asi. Maminka myslí, že je to rybník Purkarec, já jí budu věřit, protože já chopitelně nevím nic, jo, takže já to právě všechno zjišťuji a učím se na těchto mých trasách krásných. Na těchto mých výletech krásných. Tak už jenom prej 250 metrů a už tam budem. A je to teda mírně do kopce. Teda mírně, no. Do kopce jako kráva, ale zase zpátky, kamarádi. Vůbec kopce. Musíme vydržet. Nevzdáváme se a jdeme. Blížíme se k dalším šeduli. Máme něco napsaného, nevíme co. Tady je lavička, kdyby někdo už nemohl, tak tady si může odfrknout. Ale výhled je to krásný. Co si budeme povídat, lidi. Je tu nádherný. Karlův Hrádek 0,4 km po takovýhle stezce. Tak miláčku, jdeme. Budeme věřit, že jdeme správně, co? Ještě, že není bahno a není mokro, že víceméně je sucho. To je fajn.
Vejde se na tu nádheru. A ten podzim krásný. Tamhle vepředu, kamarádi, je závora a to už značí, že se blížíme asi někam, kam by se nemělo jezdit na kolech. Doufejme, že se tam smí pěšky. Doufejme, že jo, protože jinak jsme jeli co? Jinak jsme jeli zbytečně. Kamarádi, ta závora je otevřená. Takže asi se tam smí. A tady něco už je. Tady je něco. To je nějaký barák. To je nějaká chajda. Nevím, co přesně to má být. Ale uvidíme. Hele, tady už je zřícenina asi. Tady je takhle posazení hezký. Takový altán krásný. A tam je to zavřený asi. Tady altánek, to je dobrý, kamarádi. To je dobrý. Tady nějaký označník. Tady taky Karlův Hrádek. Vítáme vás z doby Karla IV. Tady si to můžete zastavit a přečíst. Nerozdělávat oheň, asi nebrat kamení, nestanovat a nelámat stromy a větve. Tady je dá dobře zaparkovat na kolech, to je dobrý, polostavit, to je dobrý, to je fajné. Tady něco je. Hele, to je dobrý. První písemná zmínka, památkově ochráněn 2018 3 hlubokou 2019 zahájeny záchranné práce. Tak jdeme dál. A tady už jdeme. No to je boží. To je nádhera, lidi. Tady udělal takovýhle hezký most, to je krásný. Tady byl asi příkop. Vidíte? Tadyhle je. Už to začíná. Příkop jak hovado, kamarádi. Příkop jak hovado. Jdeme. Nebezpečí pádu z výšky, což je asi jasný. A jsou tu kamery, což je dobře, aby nikdo neničil. Harl's House. A to nějak to asi vypadalo za Karla IV., který rozhodl to vybudovat. Typy na nejlepší výlety. Takový zdivo. To je boží. Tady zase si někdo potřeboval napsat, že tady byl. Takhle už jdeme dovnitř. No to je boží. Tak se pokochejte tou stavbou. Tady mi do toho vlez nějaký buk. Tak, jdeme to projít. Tady jdeme. Nejdřív půjdeme tamhle. Nepřemístěvat to kamení, no. To opravdu asi lidi není dobře, když si odvážíte kamení z takovýchhle míst, jako na památku. Tam je to na nic a tady to bude asi scházet. Podívejte se zase. Těch šutrů. To je nádherný. Tady půjdeme, tady se koukneme, tady se nesmí zase.
nepřemysťovat, no. Další. Podíváme se tady do příkopu. A vidíte, jsme tady úplně sami, což je úplně boží. Jdeme dál, jdeme dál. Tady je nějaký pódium. A tadyhle je nějaký ohniště. A jako i když tam bylo napsáno nerozdělávat ohně, tak nevím, no. Přesto je tady takovýhle místo, kde to asi někdo dělá. Což si nejsem jistý, jestli je správně, ale i zase to někdo hlídá, no. Nějaký dobrovolný hasič nejlépe. Tak se to dá asi pochopit. Tady je řeka, pod náma je Vltava. Tady bych to zkusil obejít. A to zkusím tady obejít. Doufám, že si kamarádi nerozbijou tlamu. Jdeme. Jdeme to zkusit obejít. Jak oni to stavěli. Tak mi napište někdo do komentářů, jak to je vlastně, jestli je to nějaká halta, nebo jestli je to nějaký, nebo jaký materiál oni to spojovali. Takže těžko asi dojeli do Baumaxu a tam vzali 2 pytle něčeho a tady to smíchali, že? To asi ne. Tady je zase ten příkop. Jdeme. To je fakt boží. Nádherný. Tady možná uvidíme maminku. Zase jo, vemte si, znova to říká jako v každém videu z takovýchhle míst, jak se museli nadřít, než to vůbec postavili nebo nějak tohle, protože viděl se jeho kamení, to se sem přece nedostane za týden, tyjo. To přece muselo stát obrovský úsilí. Teď se musím nějak dostat dolů, kamarádi, a to teda nevím. Tak uvidíme, no, až nám rozbiju tlamu, protože maličko už mi nefungujou moje koulena. Tak jdem, no, nevím, tudy ne. Chtěl bych to někudy jinudy. Musíme tudy, co? Jo, aj to bude dobrý. Ještě, že mám alpína boty, že ty mě podrží. Jdeme dál, tadyhle. Nádherný místo. Akorát jsem vystratila maminka. Tamhle ještě, tam jsem nebyl. Jdeme tudy, jdeme to zkusit tudyhle. To zkusit tudy madle. Aha, tak tady asi neprojdeme. Tamhle někdo dal svíčku, to do lesa taky asi není úplně nejlepší nápad, ale budeš. Jdeme dál. Jdeme dál. Hele, a tady je nějaký, tady jsou nějaký vrátka.
Musíme se tomu dostat. Dobrý den. Dobrý den. Takhle, tady je taková místnost asi. Tady ty papíry, no, tady někdo nechal, no. Asi není úplně dobrý, ale podívejte se. To je super, super místo. Do popisku napíšu nějaké informace o tomhle místě, jak se sem dá dostat. Je to vlastně 20 km z Budějic asi, jo. Takže zase je to velká cesty. Dá se sem dojít jako na procházku, na nějaký normální vejlet. Už zase melu kraviny, já vím. Ale je to boží místo. Boží. Podívejte se na tu nádheru. Krásný. Zase jo, když si uvědomíte, že tady muselo žít, bydlet a spravovat to x lidí, že vlastně panovník si jako vymyslel takovou stavbu, někdo ji tady zbudoval a musel se jako o to někdo starat, že jo. Pak asi už nebavilo, dopadlo takhle, ale je to fakt skvělý. Ale muselo to stát obrovský úsilí. Mně se to líbí moc, určitě přijďte. Tady já už naše videjko z Karlova Hrádku ukončím. Vy si sem určitě zajeďte, je to 20 km z Budějovic. Je to zase nádherný vejlet, je to kus naší historie a stojí za to tyhle místa poznávat a navštěvovat. Díky za váš čas, za lajky, za odběry, za všechno. A zase někdy u dalšího videa. Čau.